Alfa i omega celoroční práce každého vinaře, vinobraní. Letos stejně jako každý rok přineslo do Bořetic starý známý ruch. Začínají se sklízet první odrůdy. Na začátku se sbírá vždycky Miller, sbírá se z červených, je to Portugal, Vavřinec začíná, no a nějak ty muškáty, mravsky, taky skorejší solarisy a tak dále, ty nový odrůdy, které se teď pěstují. Abych řekl pravdu, tak ono úplně každý rok to není úplně stejný, protože v letošním roce je potřeba sklízet spíš takový hrozny, který mají spíš hrozen hodně takový naducený nebo nacapaný, to znamená Najburky, Silvány, Rulandy Shady, to jsou hrozny, které velice rychle podléhají zkáze, začínají rychle nahnívat. Teď pozbíráme ještě tady tuhle Rulandu modrou a potom vlítnem asi pomalu na Zweigl, Cabernet a už budeme sbírat jakože ty modrý spíš odrůdy. Po samotném sběru, který většina bořetických vinařů provádí ručně, se hrozny i hned převáží do sklepu k dalšímu zpracování. Záleží samozřejmě podle výrobce, jestli je to člověk, který dělá selský víno, tak je klasicky pomalé, provede se nějaká macerace. Ty mošty po nějaké době začnou kvasit. My modernější vinaři, kteří používáme trošku modernější technologie, tak se snažíme ty mošty odkalovat, to znamená oddělit z nich hrubý nečistoty, pak je zakvasit čistýma kulturama kvasinek, aby jsme získávali aromatičtější a čistější, plnější vína. Každý rok se na kvalitě hroznů projevují především přírodní podmínky. V loňském roce vinaře trápilo sucho, v tom letošním zase kroupy, které se podepsaly na nižším výnosu. V současné době máme už něco určitě ve sklepě sklizeno a řekl bych, že tak zhruba 50% výnos oproti loňskému roku. Sem přišli teda jedny kroupy, potom ještě po druhý a ta šardonka nám trošku sprchla. Úroda je trošku menší. Nicméně cukry jsou hezký, kyselinka taky drží a si myslím, že by to mohlo být celkem hezký ročník. Jaká vína se z bořetických viničních tratí letos urodí, na to si musíme ještě počkat. Kvalita hroznů však slibuje zajímavé a plné chutě. Když to srovnáme třeba s tím loňským rokem, tak ten loňský rok byl hodně suchý. To znamená, že nebylo tolik vody a díky tomu, že byly i teplé noce, tak se v těch vínech, hlavně v bílých vínech, nevytvářely aromatické látky. A byly strašně moc nízký kyseliny, jo, v letošním roce díky tomu, že nějaká ta voda byla a tím, že byly chladné noce, vytvářely se ranní mlhy a rose, tak jsou krásně aromaticky vyzrálí hrozny v současné době v těch muštech, když měříme, tak ta kyselina se pohybuje někde mezi kolem 8-10 gramů na litr, což je úplně ideální pro další zpracování toho moštu.